pohodě, já vás vítám u prvního videa na kanále, moje jméno je Vertaj, abych se představil a jsem začínající youtuber a chtěl bych začít natáčet videa, konkrétně hlavně ze hry Minecraft a jsem tady začínající, to je moje první video na YouTube, tak doufám, že se vám to bude líbit a že po případě dáte odběr, pokud na to koukáte a že podpoříte moji budoucí tvorbu, což pokusím se to zlepšit do příštích časů, aby ty videa byly o hodně lepší. Takže jak říkám, tady je to moje první video a jak poznáte z názvu videa, tak dneska si zahrajeme Build Battle, což je stavěcí hra, asi každý znáte, nemusím tak představovat. Pro ty, co dnes ne, tak máte nějaký vymezený čas, konkrétně asi 5 minut, myslím, nebo kolik. A musíte za tu postavit to, co vám tam přidělí, a ten, kdo to bude mít nejlepší, tak samozřejmě vyhrá. Tak já to už tady portnu. Tak, a jak jsem na serveru mccentral.org, tam to vidíte nahoře, nebo jak tak se to jmenuje. A ok, já tady teda jdu do nějaké roomky. A jak vidím, tak nás je to 7, takže já to střihnu asi a až to začne ta hra, tak se zase ozvu. OK, jsem tady, vidíte, že ta hra začíná za 7 vteřin zhruba. Jinak toto je první video, takže asi nečekejte, že bude extra dlouhý, já si myslím, že asi dáme jednu nebo maximálně 2 ty hry Build Battle. A hele, máme tady první slovo hned pizza, to je docela dobrý, takže uvidíme, jak se s tím poperu. Tak, co potřebujeme na pizzu? Určitě asi si tady najdu klej, takže tohle asi, tady jo, tady z toho žlutého těsta, teda z toho žlutého kleje by asi mohlo být těsto. Tak co je dál na pizze? Red jako ketchup asi ne, takže ketchup. Co dál je na pizze? Já nevím, třeba green, jako ty, něco tam vždycky je zelenýho a nevím co. No a počkejte, jak bych to mohl udělat? Počkejte, ona vždycky ještě se takhle vezmu jeden blok. Jako vždycky pizza má ty okraje, ne? A ty okraje jsou vždycky malinko tmavší, nebo se mi to zdá. Počkat, abych mohl udělat tak já bych mohl udělat nějak ty okraje. Nebo udělat to celý jako takový žlutý, z toho žlutýho kleje. Jedno. Já to dám takhle, takže uděláme takovou 1, 2, 3, 4. Jak to uděláme, já vůbec nevím. Takhle. 1, 2, 3, 4, asi takhle. Co? Co? No. Uvidíme. Tak. OK, 1, 2, 3, 4, vychází to? Jo, dobrý. Tak. 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2. Takhle? Ne, tak to je nějaký... Tak to jsem to trošku nějak jako, trošku pomíchal. Čeká, to jsem udělal úplně tak divně. Je, tady mi ujela grás. Tak, já jsem to chtěl takhle, takhle. Jo, takže tady to mám nějaký divný. Jo, samozřejmě, že jsem to tady pokazil. Takhle. Mohlo by. A takhle. Jo. Takže to máme nějak jako ten tvar, jenomže já to chci dělat jako, že ta pizza je nakouslá, takže tady to takhle nebude. Tak, a uděláme to. Jak to uděláme? To je těžký, tyjo. Počkat, já to udělám takhle. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Tak, a ten kus bude ukouslej. Tak. To bychom měli. Tak, a teď to tady nějak prostě musím ozdobit, no. Takže čekat, já to takhle vyplním. Vyplním to celý tím, vyplním to tady tím žlutým klejem. Jo, a jinak, co na mém kanále asi tak můžete jako čekat za videa, tak předpokládám, že byste mohli čekat hodně minihry, protože mě to celkem baví. Dále, nevím, to ještě dál bych mohl točit. Hodně asi ty minihry, klasický Minecraft to asi nepředpokládám, protože to už jako celkem ohraný, jo. Nevím, jestli mody, taky nevím, no, protože to mě tak jako zase extra moc tomu nerozumím těm modům, ale uvidím, no. Uvidím, co se s tím dá dělat a hlavně ty minihry asi budu točit, no, ty mě celkem jako baví, takže měli bychom jako nějaký to těsto načrtlit. Já už mám minutu a 7, minutu celých 7, celých 6 dokonce, takhle to bude. No, to takhle to ještě trošku zvětšit. Dobrý, takhle to necháme, takhle to je dobrý. Je, jsem to udělal. Tak, teď prostě tady naházíme nějakou
Co je to červený? To bude nějaká šunka nebo něco, já nevím. Tak, OK. Super. No, to moc jako pizza asi nevypadá. No. Snažím se. Tak, to bude nějaký něco. To bylo ty olivy nebo jaké vždycky na té pizze. Tak, až to ještě třeba nějaký sýr nebo něco takového. Víte, co myslím, ne? Počkejte, já dostal docela dobrý nápad. Jak se píše koberec? Ježíš, koberec, jak se to píše, koberec? Tady, hele. A sýr je žlutej, tak co to udělat, jakoby, takhle to přikryt. Takhle, jakoby, víte, co myslím, jakoby takhle občas sem dát takhle tu žlutou, jakoby, že je to politý sýrem, protože většinou, když já si dám pizzu, tak na tom je takhle sýr z vrchu na těch věcech, takže takhle bychom to mohli, tady jsem to nechtěl. Tak, takhle. Co říkáte, já si myslím, že zase tak špatný to není. Tak, ještě bych tam mohl dát jinou podlahu, protože přeci jenom. Co takhle? Dřevo. Ježiš, to s tím je? Jsem to udělal. To je jaký divný. Tak takhle, dobrý, jo, jak to blbne. Ježiš, to je s tím počasím. Proč je takhle prší? No to je jedno. OK. Takže tady, tak tady nějaký týpek udělal takhle skeletony, no tak kámo to promiň, ale to ti musím dát tady bylo, protože to sorry kámo, za to se nezlob, ale tohle jako moc pizza teda nevypadá, no. OK, uvidíme co bude další. Tak, co je tady dál? No. Tady ten to docela snažil, měl docela pěkný nápad, že to udělal jako já s tím sýrem, takže jako za tomu dám mu OK, protože to je celkem dobrý, jakože nemá to špatný, no jako. Vidíte, udělal ten okraj takový tmavší, jak jsem říkal, no, takže asi to tak má být, no, takže, no, nevadí. Co je tohle? No, tohle moc jako pizza teda nevypadá, kámo. Já ti dám tohle, protože, dám ti mech, protože tohle jako moc pizza nevypadá, no, promiň, kámo, ale snažil ses, no. A to je hlavní. Co je tohle, to fakt netuším, co to je jako. Občas mi přijde, že ty lidi moc jako stavět neumí. Jako, já taky extra moc ne, ale tohle to, nevím, dám ti tohle, no. Protože jako, ale to prostě to není pizza, to je jako tohle. Tohle je pěkný. Jak tam udělat ty srdíčka, tak já mu dám mu OK, no. Má to pěkný, ty srdíčka jsou dobrý, já mu dám great, protože ty srdíčka jsou fakt pěkný, takže dám mu great, zatím to má nejhezčí tady ten. Ale jak to vypadá, tak bych to mohl vyhrát, ale teďka je to moje. Já si myslím, že to není tak špatný, co říkáte na to, já nevím. Uvidíme, co tady všichni dají. No tak, dejte tam nějaký ty Incredible, mohli byste. A jako nemám to tak špatný, tyjo. Když se na to tak podívám. Co tohle? To má tady redstone, ale jo, jako snažil se, no. Dám mu OK, protože zase tak jako vypadá to tak pizza trošku, jakože jo. Není to tak hrozný, tak. Ani nevím, kolik ještě lidí bude to. Kolik lidí ještě půjde. Jo, co to tam dá? No tenhle to má docela. Tady tomu dám OK, tady to nestih, ale jakože. Jako pizza to docela vypadá, asi to je taky obyčejný, no, ale jako dám mu OK, no. Aby se neřeklo, tak, co dál? Ještě něco bude? Podle už to asi bude všechno, nebo ještě něco? Jo, tady ještě ten taky udělal tady ty srdíčka, takže jako dám mu OK, no, protože to má docela dobrý, nebo dám mu great. Srdíčka jsou celkem pěkný, se mi líbí, není špatný nápad. Tak ještě něco bude? Jo, hele tohle, no. Jako, dám mu OK, no, snažil se. Jako pizza to vypadá, ale nejlepší to není, no. Jako jo, dám mu OK, no. Si myslím, že mu to bude stačit, tak. Ještě něco bude, ty jo? Nějak se mi to zdá, nebo jich nějak hodně, ty jo. Jo. Další, no tak tohle moc jako pizza nevypadá, kámo, promiň. Máš si to tady pěknou flašku, no skleničku, nebo co to je, no, dám ti OK, no, dám ti OK. Máš to trošku docela dobrý, je to, no. Co dál?
Hele. Tak kolikátý jsme? Tady to ani nevidíme. Jo, tady pátý. Pátý, no já si myslím, že jsme takový lepší průměr, no. OK, tak já ještě to asi... Já to ještě asi to... zapnu nějakou hru a až budu v nějaký další hře, tak se vám ozvu, protože ještě bychom mohli dát jednu, takže já jsem hned tady. OK lidi, jsem tady. Právě to začalo a máme tady téma sport, takže... a je tam sport, takže to je jakoby sporty, no není sport, takže bychom třeba udělali víc sportu, mě napadlo. Tak mě napadlo, že bych si vzal první let a udělal bych nějaký hokej, protože hokej to je docela známý sport, takže... Takhle tady udělám takovou menší ledovou plošku. A udělal bych tady nějaký ledový kluziště. Co na to říkáte? Já si myslím, že by to nemuselo být úplně špatný. Tak. Jak to tady udělat? Já nevím, jak je to velký tohle. Tak. A je tady právě sport, takže to jakoby... Mě napadlo, že bych mohl udělat takový víc těch sportů, no. Od každého trošku, tak to takhle tady zkusit udělat, no. A jak právě dneska jsou Vánoce? Nevím, kdy to asi vydám to video, ale... Teď, kdy to natáčím, tak je právě 24. Je 8:45 večer a vůbec nevím, kdy to vydám, asi to vydám 25. Takže tak, před chvílí jsem právě do večeře rozbil dárky, no. Dostal jsem novou myš, herní a nový sluchátka, takže jsem to hned zkusil. Tak tady na tom videu, no. A zatím ta myš je super, i ty sluchátka. Tak, super, ještě takhle bych mohl možná tady. Tak super, a teď si vezmu. Tam přece máte kluziště, tak tam máte, teda, jak se tomu říká? No, hřiště lední, tak tam přece jsou takový ty různý čáry, ne? A já nevím, jestli tam sudí nebo lichý, to je problém. Podle mě to sudí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, to říkám, že to je sudí. Tak já půjdám lichý, abych tam mohl dělat půlící čáru. Tak, a kde je ta půlící čára? Tady. Doufám. Tak, super. Počkejte. Teď to je taky sudí. Jo. Třeba tady udělám takhle. Takový oblouk. To bude trošku větší oblouk. Bude oblouk přes celý. No, to nevadí. Tak, tady takhle uděláme třetinu. Sice to trošku asi třetina není, no. Ale bude nám to muset takhle vyhovovat, protože to malý. Ale no, to ještě asi trošku zvětším to hřiště, protože to fakt malý. Takže to ještě odvětšíme. Jo, tak to tak vidím, tak mám 2 minuty, tak budu rád, když stihnu tady ten hokej. No, to nevadí. A jinak to bych chtěl točit, tak hlavně bych chtěl točit Build Battle, protože mě tady ta minihra strašně baví. To je taky na pohodku, žádný stres, no, ale jinak určitě bych chtěl točit Annihilationy třeba, nebo Bed Wars, Skywars a chtěl bych to točit docela hodně, protože mě ty minihry baví. Tak, já dál bych si mohl říct tu. Z čeho jsou brány? Jsou taky z červený, ne? To tak jako si matně vzpomínám, takže bych mohl, teďka jsem to malinko seká. Tak, teďka uděláme takhle ty brány, super, ještě na druhé straně, hop, hop, hop. Nebude to moc velký ty brány. Ne, dobrý, ok, tak já si takhle vezmu tu pavučinu a udělám takhle, hop, hop, hop. Nevypadá to moc blbě. No, budu se muset s tím smířit. A fakt to tak vypadá, že vidíte, máme 80. Máme tam, že máte přesně vteřiny, kolik mám. Moc teda nemám. Tak, teď si vezmu takhle a to bude jakoby puk. Ten dáme třeba sem takhle. Dobré, dáme ho do brány, že jakože dali góla. Takhle to dáme. Dobré, takhle že letí do brány. Tak. OK. Dá si vezmu ještě rychle bych vzal Glass. A jak máte kolem toho stadionu, kolem toho hřiště máte vždycky ty mantinely. Tak bych si vzal takhle. Iron bloky. Takhle. Já to nestíhám. Já to prostě, fakt já to nestíhám, co si já to srandu. Tohle jsem nechtěl, tak. Pojď, rychle, já to nestíhám, kolik mám? 25 vteřin, rychle. Jdu správně, jo.
Tyjo, to nestíhám. Tyjo, to nestíhám. Tyjo, tak tohle fakt nestíhám, tohle nestíhám, no tak to je blbý, to je hoši blbý. Tohle fakt nestíhám, 3, 2, 1. No, tak jsem to nestihl. No, jakože trošku to vypadá jako hokejový kůži, člověk na to celý tak to je tohle, jako tady nesvětlete. Tohle fakt jako sporty nejpadá, tyjo, co to je, tyjo, máš jedno oko, kámo, nevím. Promiň, ale to koukám, to si počítám představit. Pardon, jsme se napili, no. Tak. Uvidíme, co bude dál, jo. To je tohle, no, to je fotbal. Jo, tak jako. Ale já ti dám OK, máš to docela dobrý. Špatný to není, rozhodně nejsi nejhorší, no. Tohle to se dá. Kolik máš tu? 1, 2, 3, 4. Jo, to je 16 hráčů, asi nejspíš. A to je nějaký Pedro. To asi nebude Pedro. Z YouTube. Tyjo, co je tohle, kámo? To jsou nějaký šachy nebo co? To je tak šachy, ale... Asi nejsou šachy, to jo? No, nevím. Vůbec nevím. Tak. OK, co bude dál? A jinak hlavně omluvte třeba... Tyjo, ty to máš dobrý, kámo. To by dám great, ty to máš celkem hodně dobrý. Tak, jinak omluvte moji grafiku kanálu a tady ty miniatury a všechno to ještě to... Doufám, že se zlepší, jo, tak přeci jenom fakt začínám a... Nevím, no, úplně si s tím ještě nerozumím, takže uvidíme, no. Tady to je docela dobrý, tady to mám taky great. Takže uvidíme, no, a časem třeba se to zlepší a všechno to bude lepší, no. Každý má svý začátky, přeci jenom. Tak, co bude dál? Teďka to docela dobrý, tady ty poslední stavby. Jo, ale ty to máš dobrý, ty máš jako bazén plavecký. Tyjo, tak to by dám taky great, protože jako tady ty... Máme docela silnou konkurenci, tyjo, tady ty to mají taky docela dobrý, tyjo. Tak uvidíme, jak dopadnu já. Většinou, když to hraju, tak většinou jsem první, nevím proč, ale prostě většinou, když hraju, tak jsem fakt, tak občas jsem vždycky první, druhý a... Uvidíme, no, teďko, než to, že jsem to nestihl, no, tyjo. Tak uvidíme, co mi tady ty týpci dají, tady píše ice hockey, máš pravdu. To je ice hockey. Ano. Tady někdo říká great, tak... Třeba mi dají great, tyjo. To by bylo dobrý. Tak, co tady dál, ukáž. Tyjo, co to je? To jsou... Tyjo, co to je, hej. Pojď jenom, jako to se mám tím představit. Ale vůbec si nic nenapadá, jako co by tak to mohlo být. No, dobrý. Necháme to být, fakt nevím, co a to je co napsanýho. Fotbal. Jo, to byl fotbal, to byl míč. Ty to mě nenapadlo, hej. No, OK. Co je tohle? Co je tohle, hej? To nevím, kámo. Co to je? Tohle to mě nenapadá. Ale OK. Tak, co dál? Tohle jsou asi nějaký teda ty míče. Předpokládám, tohle míč na basketbal, tohle na fotbal, tohle asi na tenis. A tohle asi na baseball. Tak OK, dáme mu OK, protože tohle je dobrý, no. Jo. To říkám, tady to je asi baseball, no. Tady to je na tenis. Jo. Jo, tento má docela dobrý. Tohle je na rugby, předpokládám, tohle nevím co je, to mě nenapadá, co by tohle mohlo být. A tohle na baseball, takže tady tomu dám great, protože to má jako celkem dobrý, no. Fakt to má docela dobrý, jo. Dáme mu great. Tak. To dál. Hele, já to vyhrál! Super! Tak jo, takže... Takhle aspoň jsme se hezky rozloučili u toho videa, protože jsem ani nečekal, že bych to mohl vyhrát, já jsem to nestihnul, ale... OK, tak já vás teda už asi bych se s vámi rozloučil, protože už čas už se naplnil, ani nevím, jak to video je dlouhý, protože tam asi budou nějaký střížky menší. Ale i tak už to ukončím, takže určitě mi napište třeba, jakou minihru byste chtěli v příštím videu, jinak IP serveru máte v popisku videa, kdybyste se chtěli zahrát nějaký minihry, je jich tady celkem dost, takže si můžete vybrat, máte na výběr. A OK, to je teda všechno, já se teda s vámi asi rozloučím už, protože čas už se naplnil, už to asi bude delší. A jak jsem říkal, že to první video bude trošku kratší, no, protože je to přece úplně první video na kanále. Tak jo, takže se mějte a u nějakého dalšího videa se zase s vámi na vás těším, tak čau.